nouzových východů. Každý je označen červeným nápisem Exit. V případě nouze se ve tmě rozsvítí v uličce kabiny světla, která vás povedou k nejbližšímu východu. Letadlo je vybaveno čtyřmi hlavními východy. Dva jsou umístěny v přední části kabiny. Jeden vlevo a jeden vpravo. A dva se nachází v zadní části kabiny. Jeden vlevo a jeden vpravo. Další čtyři východy se nachází nad křídly ve středu kabiny. Dva vlevo a dva vpravo. Nejbližší východ může být za vámi. Při poutání použijte bezpečnostní pásy. Můžete koupit konec do spody a utáhněte si pás zatažený za uvolněný konec poprutu. Pásy odepněte výrobním krytu spody. Pokud dojde k poklesu tlaku v kabině, z rozbalovacího panelu na vaší hlavou vypadnou kyslíkové masky. Pevným zatažením za masku zpusťte pro kyslíku. Umístěte masku přes nos a ústa a dýchejte normálně. Nemusí vás znepokojovat, že se vám nenafukuje. Kyslík přesto proudí. Utáhněte si masku zatažením za jeden konec poprutu. Pokud cestujete s dětmi, prosím, nasaďte masku nejprve sobě. Plovací vesty jsou uložené v kapsách pod sedadly nebo v panelu na vaší hlavou. V případě nouzového přistání na vodě, vesty.
Op het doorsluitingsdeel van de Bergamot hebben ze even uit.